Předseda okresního fotbalového svazu Svitavy Jindřich Novotný předává medaile vítězům krajského přeboru Lyon Sport. Asistuje mu toho sekretář fotbalového oddílu z Krytomyšl Radek Halva. Obrovský dík patří trenérovi tohoto úspěšného týmu Jakubu Kadidlovi, který dosáhl vynikajících úspěchů s tímto týmem, a vedoucímu týmu Ivanu Čekovi, který zároveň trénuje velmi úspěšně mladší žáky, se kterými udělal obrovský výkonnostní pokrok. A právě jsou tyto úspěšní trenéři Jakub Kadidlo a Ivan Ček také dekorováni. Patří jim obrovský dík za vynikající práci s mládeží. A nyní kapitán týmu Ondřej Peleška přebírá od Jindřicha Novotného, předsedy okresního fotbalového svazu Svitavy, pohár pro vítěze krajského přeboru. Hoši, užijte si to! Obrovský potlesk pro naše úspěšné roky a pro naše dva vynikající trenéry Jakuba Kadidla a Ivana Čeka. Takže dneska po obědě bude v rodinách úspěšných fotbalistů se střílet šampus a bude oslava ve všech rodinách tohoto velkého úspěchu Litomyšlských starších žáků. Ještě připomínám, že 10 hráčů z tohoto kvalitního týmu by mělo přejít do kategorie dorostu, kde určitě najdou svoje uplatnění a posílí litomyšlský dorost. Vidíte i velký mediální zájem o toto úspěšné družstvo. Jsou tady novináři z celostátních periodik a reportéři, kteří zaznamenávají tento historický úspěch a určitě se v pondělních novinách setkají s touto fotografií úspěšného litomyšlského týmu. Thank you.